děťátko. Maminka tě miluje. Tolik moc tě miluje. Jsem tak mladá jako ty. Bátio, tam nesmíš chodit, jsou tam krokodýly. Krokodýly? Tyro, viděla jsi někdy nějakého? No ne, ale... Ale to proto, že se do poslední chvíle skrývají a pak už je pozdě, víš? To je ale hloupá povídačka. A ty jsi ustrašená stařena. A teď pojď. Možná jsem ustrašená stařena, ale jsem živá a na nohách nemám jizvy po jejich zubech. Tyro. Tak, vidíš, že to není tak špatné, že ano? Co pak je tamhle to? Co je to? Jde to na nás? Má to zuby? Bátio! Je to jen košík, Tyro. Dojdeš pro něj, prosím? Vypadá to jako hebrejský košík. Tyro, to je chlapeček. Miminko, chlapec. Už jsi v bezpečí, maličký. Já se o tebe postarám. Otec ti nikdy nedovolí, aby jsi ho nechala, princezna. Já se ho nikdy nevzdám. To dítě mi přinesli sami bohové. To musí pochopit i můj otec. Ne. Bude vychovávaný jako princ egyptský. Bude se jmenovat Mojžíš, protože byl vyloven z vody. Bátio, a jak budeš to dítě krmit? Já bych věděla o někom, kdo by mu mohl dělat chůvu.